ručka, jak se ukláňu, tak pání není moc, dobrý večer, dobrou noc, zamává. Čepičkou, zkouzený dramárek, hází vítěk na pohárek, maličkou, ručičkou. Která to byla ta první cena, toto? Ne, Anička tam. Tak mě udajdi, kde je která to? Tady ta rezerva. Mě udajdi, běž. To byla první. Aničko, tobě to pasuje. To tě tak pěkně oblékej. Mamka? Tak tancuj, tancuj. Točit, na? Nechceš točit? Nebudeš? Nechceš? Co?